Dobrý den, já moc děkuji, že jste takhle dorazili, obzvlášť děkuji těm, kteří se nechali odebrat krev ještě předtím. A neméně tolik děkuji těm, kteří po přednášce potom se nám přihlásí na internetu mezi naše pokusní králíky a budou nám vyplňovat i naše příšerně dlouhé dotazníky. Tak, o čem si dneska budeme povídat? O tom, jestli řídí naše chování paraziti. Asi jsme si nejdřív měli říct něco, co jsou to paraziti, protože většina lidí si pod tím představí tu tasemnici nebo něco takového. Tak z hlediska evoluční parazitologie, tak paraziti jsou vlastně od virů až po tu tasemnici a dokonce až po kukačku třeba. Prostě parazit je ten, který stoluje s námi, aspoň tak to slovo původně v Řecku vzniklo, takže spolustrávník. Evoluční biolog by řekl, no je to ten, který jako dlouhodobě žije pohromadě s nějakým jedincem toho hostitelského druhu, přičemž on z toho má výhodu a ten hostitel z toho má škodu. V obojí se měří, co se týče fitness. No, tady na tom obrázku vidíte taky vlastně parazita. Ta kočka domácí je vlastně sociální parazit, který využívá toho, že se dokáže, podobně jako třeba paraziti mravenců, který těm mravencům dávají nějaký jako chemikálie, který jako oni rádi lížou, jsou to nějakým způsobem to příjemně ovlivňuje jejich náladu a podobně, a proto si je tam ty mravenci nechávají. Tak něco podobného zvládly i kočky a do jisté míry možná i ty domácí psy. U koček je to ale naprosto typický. Kočka je prostě sociální parazit, no, non plus ultra, který jako umí být tak krásně roztomilej, že teda si může zasednout s náma k tomu stolu a my z toho máme strašně dobrý pocit, když prostě si ho můžeme pohladit a kouknout se, jak mu pěkně chutná a to. Ve skutečnosti, jako lidi, kteří mají kočku, tak třeba já, tohle to je můj micík a tadyhle to byla moje snídaně, tak nedají na kočky samozřejmě dopustit, tvrději, že to dělá ten život mnohem krásnější a nelžou. Nicméně stejně nemají pravdu, protože když uděláme dotazníky, tak zjistíme, že ty, kteří mají tu kočku, tak jsou nemocnější, mají méně peněz, což, a to i když se odfiltruje třeba, jestli bydlejí v městě nebo na vesnici nebo tak, no ono to něco stojí, jakože ty konzervy a tak. A co ještě je tam takovýho? No prostě, když se vemou ty objektivní měřítka, tak se ukáže, že to, že si myslejí, že jim dělají ten kočky ten život krásnější, tak to jim jenom tak připadá. No ale je to pěkný, to, o to jde, o ten subjektivní pocit, takže jako kvůli tomu, že mě vyšly takhle ošklivé věci v dotazníku, tak rozhodně jsem na svý kočičky nezanevřel. Ale vy asi byste... Takže kočka samozřejmě dokáže ovlivnit, jak se bude chovat člověk. Jako zrovna včera vlastně nám přivezli nákup a stálo to 6 tisíc a z toho 3 tisíce byly konzervy pro kočičky. A ono je to na delší dobu, ale prostě jako řídí nás i tenhle ten sociální parazit. Ale takový zajímavější nebo známější případy jsou třeba tady ty motolice. Motolice kopinatá, která
dospělec žije teda v krávě nebo v ovci, s trusem vycházejí nějaký cysty, který sežere plš a v něm se teda namnoží ty larvy těch motolic a on je jako vyfukuje z toho dýchacího otvoru vlastně jako jí slizový koule a ty slizový koule žere mravenec. To mu chutná nebo aspoň ho to nějak přitahuje, tak je sežere. A tak v té slizový kouli už je spousta larviček v té motolice. Vznikly z jedné larvičky rozdělením, takže geneticky jsou stejný, což je docela důležitý. Protože v tom mravenci, oni se potřebují z mravence dostat do té krávy zase, nebo do té ovce. A ovce obvykle mravence tak nějak moc neloví, tak to musí nějak zařídit. No a nevím, jestli si střihnou, nebo jak to udělají, ale jedna ta motolice, ta larvička, vleze do nervový zauzliny toho mravence, ostatní zůstanou někde v abdomenu, tam se zacistujou a ta, co je v té hlavě, tak toho mravence přinutí, aby se choval takovým zvláštním způsobem. Vždycky ráno vyběhne vesele z mraveniště, asi něco sezobne napřed, ale vyběhne z mraveniště, vyleze na trávu a tam se takhle pěkně zakousne, jak je to tady, do stéblatý trávy, dostane nějakou takovou jakoby křeč a nemůže se pustit. No a zůstane tam celý ráno, kdy se pase dobytek, takže je šance, že ho jako spase. Když ne, tak přes poledne se sebere, zaleze do mraveniště, aby nevyschnul v tom horku a večer zase, když vyjde dobytek na pastvu, tak vyleze zase na tu trávu a zase tam zůstane zakousnutý a v noci se vrátí do mraveniště načerpat síly. Takže krásně manipulace tím chováním, je to účelný, jinak by vlastně ten životní cyklus té motolice nefungoval. Tadyhle je jiný takovej manipulátor, vosička švábí. Ta potřebuje pro svý larvy sehnat šváby, které jsou velikánský, a potřebuje ty šváby schovat do nějaký díry, ale oni musí být živí. Jo? A nesmějí tam dát utíct a nesmějí se bránit těm larvičkám. No a to dělá tímhletím takovým vlastně neurochirurgickým zákrokem, když potká vosička toho švába, tak nejdřív se na něj vrhne a píchne mu žihadlo vlastně do těch svalů, co ovládají nohy. Jo. Když se jí to nepovede, což se často stane, tak šváb má štěstí, ubrání se, ale jakmile tohle se jí povede, tak má už opravdu smůlu absolutní. Protože ona si ho potom takhle pěkně otočí na záda a dvakrát ho vlastně bodne do určitých míst té nervové soustavy. Tady je to vidět na tom obrázku, že tím žihadlem vlastně takhle ze spoda přes krk jako do těch uzlin ho bodne. Na to se koukali izotopama a zjistili, že je strašně přesná, že ty izotopy s tím nějakým jedem nebo co to tam dá, tak vždycky je to v celá určitém místě toho mozku. No a výsledkem je, pak se teda sebere, na 20 minut si odletí něco zařizovat, za 20 minut se vrátí a z toho švába má udělanýho poslušného robota. Robota, který není schopný sám žádnou akci udělat, spustit. Jo? Ona první, co udělá, tak mu ukousne jedno tykadlo, k čemu robotovi tykadlo, popadne ho za to druhý tykadlo a odvede ho jako pejska na provázku k té svý noře. Jo, když se
zastaví, tak šváb se poslušně taky zastaví. Když teda se rozejde, tak se rozejde. Jo? Takže on je schopný normálně se hejbat, ale není schopný zahajovat žádnou akci. Zavede si ho do té nory, naklade na něj vajíčko a on poslušně čeká, až ho larvičky sežerou zevnitř. Jo? Protože kdyby... A když teda se vyndá a ty larvičky se oberou, tak se z toho po nějaký době by se dostal, jo, za nějak, po, já nevím, po týdnu nebo po měsíci, ale to má smůlu. Takže takováhle krásná manipulace, jako trošičku jako drastickým způsobem, ale prostě funguje to, evoluce si vyzkoušela lécos. Nemusí to být vosičky, nemusí to být motolice, co umějí takhle manipulovat. Hodně často najdete na trávě nebo na keřích mouchy takhle v takovéhle podivné poloze, anebo třeba kobylky. No a když se na to podíváte, tak zjistíte, že z toho zadečku trčejí hyfy, nějaký houby a celý je to tam popatlaný už těma spórama té houby. Takže i tyhle ty houby dokážou vlastně manipulovat, protože oni přinutějí tu mouchu, aby vylezla co nejvejš na vrchol nějakého toho keříku a tam chcípla v podstatě. Obzvlášť drastický způsob vlastně u těch kobylek, protože tam, když se na to podíváte pořádně, tak tam často najdete ještě živou tu kobylku a ona má vlastně nožičky přivázaný k tomu keříku. Prostě z nožiček, z těch článků vyrůstají hyfitý houby a ukotvěj, přivážou vlastně tu kobylku k té větvi. No, jde o to, aby té houbě jde o to, aby zůstaly co nejvejš a aby ty spory, které jako takhle vzniknou z toho, tak aby upatlali co největší kus toho keře. Jo? Takže tam, když potom přesto přejde další kobylka, tak se nakazí. Jak je to s člověkem? Může být člověk taky manipulovaný? No zcela jistě ano. Tadyhle třeba vlasovec medinský, takový prostě červík, takový nematod, který jako je v těle, většinou teda na noze, ale nemusí to být přímo v chodidle, jako je to tady, tak ten potřebuje naklás vajíčka do vody. Takže to zařídí tak, že toho člověka, který má v sobě tady samičku toho vlasovce, tak ho to tam strašně pálí a svědí, ale hlavně pálí. A jediná možnost, jak udělá, aby ho to nepálilo aspoň chvíli, tak strčit tu nohu jako do studené vody. No a za chvilinku ta samička vystrčí konec těla a začne klást vajíčka do té vody. Ostatně z tohohle vzniknul ten symbol toho lékařského povolání, ten had na tom navinutej, na tom, tak nejspíš je to symbol vlastně tadyhle toho vlasovce, protože jak se léčilo tohleto, nebo jak i dneska se léčí, tak se musí dát ta noha do studené vody, samička vystrčí ten zadeček, teď se to musí skřípnout mezi dvě dřívka a opatrně začít navinovat. A to ale se musí navinovat třeba týden. Jako jo, to se nedá, že by se to z toho vytáhlo. Vždycky se to kousek povytáhne a čeká se třeba několik hodin nebo den a znova se namočí samička, ta noha do vody a zase se o kousíček. A musí se strašně opatrně, aby se nepřetrhla. Takže ty, kteří to uměli, tak to byli ty doktoři. A proto teda je ten had, ve skutečnosti není had.
Tak jak je to u nás? Máme taky nějakého manipulujícího parazita? No, velmi podezřelej. Před 30 lety to byl teda ten sprostý podezřelý. Dneska už víme, že teda opravdu je to sprostý manipulátor. Tak je Toxoplasma gondii. Je to prvok, který se potřebuje dostat z mezi hostitele, což je jakýkoliv teplokrevný živočich, že pták nebo savec, do definitivního hostitele, což je kočkovitá šelma. Jenom v definitivním hostiteli se může rozmnožovat pohlavně. No, v tom mezi hostiteli se rozmnožuje jenom nepohlavně. No a jak něco takového udělat? No, může se čekat, jestli teda třeba tu myš sežere kočkovitá šelma, a nebo se tomu může trošičku pomáhat. Jako, jestli by vás zajímalo, jak se stát nakaženým toxoplazmou, tak je několik možností. Tak třeba konzumací syrového masa. Nemusí to být zrovna takhle úplně syrový, ale stačí jako nedovařený. Takhle, když maso aspoň 5 minut nahřejete aspoň na 65 stupňů, tak by to mělo být v pořádku. Hovězí maso z velkochovů, dokonce asi ani vepřový maso z velkochovů by není rizikový, jo? Ale jako zvěřina nebo prase takhle od babičky, tak tam bych jako si dával velký pozor, abych jedl opravdu to, co je jako uvařený. Já už ne, protože jsem nakažený, takže jako já už můžu, ale vy z vás, kdo nakažený nejste, tak bych doporučoval touto cestou nejít. Druhá možnost, kdo se chce nakazit a nemá rád maso, tak pro vegetariány taky velmi dobrá metoda, tam ta neumytá mrkev, nebo špatně umytá mrkev. Eventuálně stačí prostě sázet cibulky tulipánů a nevzít si rukavice. Kontakt se zahradní půdou, voděrkava se vám tam dostanou cysty, který tam zanechal tadyhle sousedovic kocour. No a když teda se nakazíte, tak se vám udělají v mozku, ale nejen v mozku, takovýhle cysty, to jsou tkáňové cysty. Ono nejdřív teda jste chvíli nemocný, jo, asi třeba měsíc nebo pár týdnů, jako si myslíte, že máte chřipku nebo nějakou divnou chřipku nebo angínu, občas vám k tomu, dost často vám k tomu otečou takhle uzliny na krku, ale ne vždycky. Jo. Většina lidí vůbec neví, že se nakazili. No a když máte v pořádku imunitu, tak ta nákaza přejde do latentní formy a tam zůstane v těchto cystách až do konce vašeho života. A v cystách vesele čeká, jestli vás sežere kočkovitá šelma nebo ne. Jinak to, co vidíte tady, ono kolem těch cyst ani v tom mozku vlastně nejsou žádný patologické změny. Takže si každý řekne, no tak to asi nějak moc nevadí. Jenže když se zase na ty mozky podíváme podrobněji, tak kolem cév jsou naopak místa, kde dochází k nějakým takovýmhle zánětlivým procesům. Nevíme, proč to tak je, ale možná to souvisí právě s tou manipulací, ale do těchto detailů radši nepůjdu, aby jsme tady nebyli zas tak extra dlouho. Jakým způsobem teda, co udělá toxoplazma pro to, aby se dostala do té kočkovité šelmy? No, má několik možností. Jednak třeba udělá, že ta myš je pomalejší, má jako dlouhý vedení. Jako reakční časy její jsou prodloužený. Má taky sníženou tendenci proskoumávat okolí svoje, nižší novelty seeking.
No ale nejzajímavější fenomén, který byl popsaný, je ten fenomén osudové přitažlivosti. Prostě slušná myš nebo krysa, když cejtí kočku, třeba moč kočky někde, tak se bojí a uteče odtamtáť. Zdržuje se tam co nejkratší dobu, to se dá udělat i v pokuse v laboratoři. Je krásně vidět, jak se vyhybá tomu místu, kde teda cejtí tu kočku. Nakažená myš dělá přesný opak. Ta se právě v těchto těch místech velmi ráda zdržuje. No a takže jako jak je to, jak to, co dělá teda u té myši, je jasný. Otázka je, co dělá teda u člověka, protože pravděpodobnost, že člověka sežere kočkovitá šelma, dneska není moc vysoká, i když se někdo snaží, tak jak je vidět, tak to taky jde. Nebyl první, jako jo, dokonce když jsme začínali tohleto studovat před asi 25 lety, tak jednoho našeho studenta sežrala, no nesežrala, ale zabil tygr teda v zoologické zahradě, protože k němu vlez jako do toho, jak se to jmenuje, do výběhu. No, tak. Cože? Bohužel, jako tehdy jsem se o tom dozvěděl pozdě, tentokrát letos bych to, ale bylo mi to hloupý, takže nevím, jestli byl nakažen. Ale typoval bych, že jo. Tadyhle s vám ukážu totiž takovýhle pěkný grafík. Tohle jsme dělali na našich pokusných králících, v jednom z těch dlouhatánských dotazníků, tak jsme se těch lidí ptali, jestli by v příštím životě chtěli být spíš mužem nebo ženou. A oni nám odpověděli a pak se nám objevila druhá otázka, ta zněla, no máte smůlu, v příštím životě se narodíte jako zvířátko. Ale máte na druhou stranu štěstí, nic tak zlýho se vám během vašeho zvířecího života nestane a navíc si teď můžete vybrat, jaký zvířátko, jak byste se chtěli narodit. No a čím byste chtěli teda být? No a vidíte, tadyhle většinou ty červený sloupce jsou ty nakažený lidi a konkrétně muži a ty bílí nenakažený. No vidíte, že tam nějaký rozdíly jsou, ale jediný, který byl opravdu statisticky signifikantní, je tady. A ten byl hodně velký, ta signifikance byla velká. Takže ty nakažený chtěli být nějakým zvířátkem mnohem víc, než ty nenakažený vlastně úplně nejvíc chtěli být tímhletím zvířátkem. No asi tušíte, co to je za zvířátko. Prostě z těch, co jsme jim nabídli, tak chtěli být kočkou. Takže jako jeden ze způsobů, jak si to můžou splnit, tak se nechat teda sežrat tím levhartem nebo něčím takovýmhle. Druhý způsob, no je taky se nechat sežrat teda, ale jak se to dá zařídit, jako, že třeba tím, že jim taky bude ta kočka nějak líp vonět. Jo? A tak jsme udělali na našich studentech pokus, kdy jsme jim dali 10 vzorků strašně moc naředěný moči různých zvířat a nechali jsme je obodovat, jak příjemná ta vůně je. Ono, když se naředí hodně moč těch zvířat, tak u mnohých z nich je to strašně příjemná vůně. Jo, zkuste si někdy hodně naředit vůni třeba koňský moči nebo i králičí. Jako králičí to voní jako med, kůň jako bylinky. Jako, takže když jsme, nikdo nepoznal, že to byla moč, jako, jo, to, ty vzorky. Typovali si lecos, ale ta moč je nenapadla. No a typovali, jak je to příjemný, no a ukázalo se, že ty infikovaný muži, tak jim ta moč od kočky ze všech těch zvířat, co jsme zkoušeli, byla příjemnější než těm neinfikovaným.
Nebylo to, tam to bylo nejsilnější, ještě taky nějaký efekt byl u hyeny, ale hyena, ačkoliv vypadá jako pes trošku, tak ve skutečnosti patří mezi kočkotvarí, takže může to být taky daný tím, že je trochu příbuzná té kočce. Takže zdá se, že něco jako ten fenomen fatální atraktivity, atrakce, tak tam je i u toho člověka, že prostě když je nakažený, minimálně u těch mužů, prostě tam něco takového se zdá, že by bylo. Jak je to, co dalšího teda umí u myši, je teda zhoršování těch reakčních časů. Ukázalo se, že to samý umí i u člověka. Jo, že ty nakažený mají horší reakční časy, pomalejc reagují v různých testech. No samozřejmě u dnešních lidí to neskončí tak, jako ještě před pár desítkama tisíc let, že by je teda sežral levhart nebo tak, ale s mnohem větší pravděpodobností se můžou stát v obětí dopravní nehody. Což jsme skutečně prokázali. Vzali jsme si lidi, kteří v Praze byli sražený autem, anebo řidiče, který zavinili dopravní nehodu, a koukli jsme se, jak jsou na tom s nákazou. Jsou to ty červené sloupce a vždycky jsme je porovnali se stejně starýma kontrolama taky z Prahy. No a vidíte, že tam byl velký efekt, že mezi těma, co havarovali, těch nakažených bylo výrazně víc. V podstatě se dá spočítat, že ty nakažený lidi mají asi 2,6krát větší pravděpodobnost dopravní nehody než ty nenakažení. Takže když se to přepočítá, to jsme si zkusili tehdy, tak vlastně toxoplazma, o který si lékaři myslí, že vůbec není nějak nebezpečná, myšleno ta latentní toxoplasmóza, tak je zodpovědná ročně za víc smrtí, nepřímo zodpovědná, než malárie. Jo, ono, třetina obyvatel Česka je nakažená toxoplasmou, to jsem zapomněl říct, jo, takže se rozpočítejte první, druhý, třetí, první. Ale u vás by to bylo míň, protože jsem koukal, že jste spíš mladší ročníky tady, takže teďko jak nám zakázala zlá evropská přikázala nám zlá Evropská unie zakrývat ty pískoviště, tak hrozně šla dolů toxoplasmóza. Když jsme začínali pokusy, ty studie, tak mezi našimi studenty biologie bylo asi 22-23% nakažených. Na to, že byli mladí, tehdy se ještě studovalo hned po střední škole, dneska si většinou ten dotyčnej střihne několik dalších ještě, takže už máme ty studenty starší. Nicméně stejně mezi nima ta toxoplasma je tak 9%. Takže takhle se nedá pracovat. To já nevím, co si ta Evropská unie myslí. Nicméně ono přeci jenom, to jsou ty mladý ročníky, zase když se vemou padesátníci, šedesátníci, tak tam ta nákaza bude určitě větší než 50%, takže každý druhý z vás se dočká svý toxoplasmózy taky. Tak, co teda ta toxoplasma dělá, kromě toho, že teda prodlužuje naše reakční časy? No, ona ještě mění i naši povahu. Ona mění naše chování a to se nějakým způsobem projeví i na naší povaze, na naší psychice. Většinou si člověk myslí, že to, jak se chová, je daný jeho psychikou. Já osobně si myslím, že je to naopak, že člověk kouká, jak se chová v různých situacích a tomu přizpůsobí ten žebříček hodnot, který má, aby se nechoval nelogicky. Jo, změnit chování umíme jenom do určitý míry, takže tomu přizpůsobíme tu naší psychiku, aby to do sebe nějak pasovalo. No,
tohle byly vlastně první studie, které jsme udělali, protože právě po revoluci jsme neměli peníze na laboratorní myši, ale měli jsme spoustu studentů. Tak jsme si je pěkně otestovali, který jsou nakažený, který nenakažený. Dali jsme jim dotazníky, to jsme dali nejdřív, než jsme si je otestovali, psychologické dotazníky, a pak jsme porovnali psychiku těch nakažených a nenakažených. V řadě těch znaků psychických, těch osobnostních rysů, se lišily ty nakažený a nenakažený. Nebudu to rozebírat, takhle by se to dalo shrnout. Když se nakazí muž, tak je nespolečenský, uzavřený, podezřívavější, neochotný dodržovat pravidla, má nezájem o vlastní vzhled, nepořádnej, nespolehlivej a má malou snahu vyhledávat nový podněty. To už jsme viděli u té myši. Jo, nejradši na dovolenou, furt na stejné místo, a ne, že by jednou jel tam, po druhý tamhle. Když se nakazí žena, tak je to naopak. Srdečná, společenská, důvěřivější, je ochotnější dodržovat pravidla, je parádivější, ale taky je nepořádná a má malou snahu vyhledávat nové podněty, stejně jako u toho muže. Tyhle ty rysy se s dobou od nákazy prohlubují. Čím dál je ten člověk od nákazy, tím výraznější tyhle rysy jsou. Což teda ukazuje, že to není tak, že ten, kdo je nepořádnej, tak se nakazí. Ale je to tak, že když se člověk nakazí, tak bude nepořádnej potom. Tak, a bude to čím dál horší a horší. Tadyhle to je to samé pro ženy. To je zase ta vřelost. Jo? Takže zase je vidět, že ty ženy, které se nakazily před delší dobou, tak tady to je v měsících, tak už jsou úplně nejvřelejší. Ale taky nejlehko vážnější. Tohle bylo z dotazníku, ale my jsme to vyzkoušeli i v etologických pokusech. Pozvali jsme si studenty pěkně na fakultu. Tehdy to bylo jednoduché, tehdy ještě studenti na fakultu a na přednášky chodili, dneska by to bylo docela náročné. A podrobili jsme je celý řadě jako nějakých etologických sledování a pokusů, při kterých by se mělo projevit, jestli opravdu jsou třeba podezřívavější nebo nepořádnější, tak dále. Já z toho řeknu jenom některý. Třeba jednak jsme tu spolehlivost, tu jsme se koukali, jestli přijdou, řekli jsme jim přesně, v kolik mají přijít, a sledovali jsme, v kolik přišli opravdu. Podezřívavost, dali jsme jim předně prázdný bílej papír a tušku a řekli, tak tady se nám podepište. No. Tehdy v podstatě skoro každý bez odmlouvání podepsal prázdný papír a tu a tam se někdo teda zeptal, co s tím jako chceme dělat, jako to, ale to byly spíš výjimky. No a skutečně ty muži byli podezřívavější, ty nakažený, ty se aspoň zeptali, co jako s tím papírem hodláme udělat. Sledovali jsme, jak oblečený k nám přijdou, jako chodila mezi nima studentka, PhD studentka, a měla tabulku a zapisovala, jak čistý má i košile, jak čistý kalhoty, jak drahý, jak moderní a já nevím co všecko, takže nenápadně prostě zatímco oni vyplňovali nějaký dotazníky, tak je takhle obodovala. No a skutečně se ukázalo, jo, a ještě teda ta podezřívavost, řekli jsme jim, sundejte si všechny kovové věci, co máte, tadyhle vemte, kolik vážíte. Na velikánském přístroji zaprášeným starým jsme nastavili 2500 voltů. Vrazili jsme jim do ruky takové dvě velké elektrody a řekli, až budete připravený, tak stiskněte tohle červené tlačítko. Mačkali, no. Výsledek, skutečně to odpovídalo přesně tomu,
co bylo, co jsem ukazal, co nám ukázali ty psychologické dotazníky. Jako tadyhle třeba je to ta novost oblečení. Ženy novější, ty nakažený, chodili v novém oblečení, nenakažený v netolik novým. U mužů to bylo naopak. Jo. Samozřejmě i ty muži, kteří byli nenakažený, tak pořád jako kam se hrabali na ty nenakažený ženy. Ale ty nakažený muži, tam to šlo teda extra dolů. A týkalo se to i čistoty oblečení, upravenosti a tak dále. Jo. Totéž ty změny se projevily i v experimentálních hrách. Znáte hru na diktátora? To hrajou vždycky ve dvojici, počítač prostě přidělí každému jednoho protihráče. Oni se neznají, nevidějí se, komunikují spolu jenom přes ten počítač a nikdy nikdo nepozná, kdo s kým hrál. No a jeden z nich je diktátor, druhý nevolník. Diktátor dostane, my jsme šetřili, tak dostali 20, tuším, ale hráli jsme to na 6 kol, takže se tam dalo vydělat. Tak hrálo se o opravdovský peníze. No a jakoukoliv částku z těch 20 korun mohli dát tomu nevolníkovi, takže třeba taky nic. Většinou oni něco dávali. Jo, ukazuje se, že lidi nejsou zas v průměru takový svině, jak si myslíme. A takže tomu nevolníkovi dávali. No a koukali jsme se, jak dávají ty nakažený a nenakažený. A jak se ukázalo, jak u mužů, tak u žen ty nakažený dávali míň. Tohle to je hra na důvěru. To je něco podobného. Ten diktátor dostane zase 20. Libovolnou částku z toho může poslat tomu protihráči a ten, po cestě se ta částka zdvojnásobí. Takže když on z té 20 mu pošle 10 korun, tak tomu nevolníkovi přijde 20 korun a on může libovolnou částku, ale taky třeba nic, poslat zpátky tomu prvnímu. Jo? Takže hra na důvěru. Jo, takže dost často teda jako má ten dotyčnej smůlu a i když prostě mu poslal peníze, tak ten druhý mu nedá nic, ale dost často mu vrátí. No a tady už je to zajímavější, protože ti muži byli zase v roli toho druhého hráče, že měli vrátit nějaký peníze, tak byli jako lakomnější, takže vraceli mnohem míň. Nechali si to pro sebe, zklamali tu důvěru. Naproti tomu ty nakažené ženy tak byly jako vděčnější a jako víc spolupracovali. Já se k tadyhle tomu vzorci ještě časem vrátím. Jo? Řada parazitů, teďkon odskočíme od na chvilinku, jenom na jeden slide od toxoplazmy. Řada parazitů nemění jenom chování, ale mění i vzhled, morfologii toho svého hostitele. To, co tady vidíte a co se vám teď ještě předvede v plné kráse, tak to je jiná motolice, motolice podivná. Ono těch druhů je víc, který tohle dělají. Ta se potřebuje dostat z plže, jantarky, do nějakého hmyzožravého ptáka. No a tak mu udělá z tykadel takovýhle dvě housenky. Někdy těch sporocyst je tam prostě víc a perou se o to, která se dostane do těch tykadílek. Vidíte, že je to pruhovaný, barevný, pulzuje to a ještě navíc teda ta motolice přinutí toho plže, že zaleze někam pod list a vystrčí tohle ven, takže když letí pták, tak si myslí, ha, to bude dobrá housenka, sežere to a nakazí se. Dostanou se tam tyhle larvičky, kterých je tam prostě tisíce, jsou to mikroskopické larvičky v těchto vacích. No, jak je to s toxoplazmou? Umí toxoplazma měnit vzhled těch nakažených lidí? Poznáme podle vzhledu, jestli
dotyčné je nebo není nakažený. No nějaký znaky bychom tam našli. Ale ve skutečnosti teda takhle krásně nápadný nebyly. Tady vidíte kompozitní fotku vyrobenou asi z 25 nenakažených našich studentek. Takže takhle vypadá průměrná nenakažená studentka. Takhle vypadá průměrná nakažená studentka na přijetský. Vidíte tam rozdíl? To je dobře, tam žádnej není. Ale tadyhle už byste ho vidět měli. Jo? Ty nakažený muži vypadají jako dospělejc, dominantnějc. A to nejen tadyhle na těch kompozitních fotkách, ty jsme udělali jenom, aby se to bylo na čem demonstrovat, aby jsme nemuseli dávat fotky reálných lidí do časopisu, tak se to dá udělat pomocí těch kompozitních fotek, že promítneme 25 fotek přes sebe a máme, jak vypadá ten průměrný člověk. Nechali jsme obudovat ty jednotlivé snímky těch lidí. No a ukázalo se, že ty nakažený muži opravdu jsou bodovaný, jako že jsou dominantnější. Není to tím, že by byli starší. Shodou okolností průměrný stáří tadyhle těch nakažených bylo menší než těch nenakažených, což byla náhoda, asi předpokládám. A nebylo, ten rozdíl nebyl signifikantní, ale prostě tímhle tím to být nemohlo. Takže mění vzhled ve obličeji, jenže to není jediný. My jsme ty lidi i měřili, u žen nebyl rozdíl v tělesné výšce, ale u mužů byl rozdíl 3 cm. Ty nakažený byly o 3 cm vyšší. Navíc měli úplně jiný nebo výrazně nižší poměr druhého a čtvrtého prstu na ruce. To je takový zajímavý znak, který o tom jsou už vlastně tisíce článků, které ukazují, že prostě muži mají nižší tenhle ten poměr než ženy. A když to vezmeme v rámci toho pohlaví, tak ty muži, který mají nižší poměr než je průměr, tak jsou častěji třeba homosexuální. To platí, myslím, v Evropě, ale v Americe je to naopak. Lišej se v matematických schopnostech, v hudebním nadání, já nevím v čím všem. Takže je tisíc prací, které prostě tohleto popisují. Ty efekty tam vždycky najdou nějaký, teda těžko říct, jestli to je tím, že ty, kteří tam žádný efekty nenašli, tak to neodpublikovali, ale i v našich studiích vychází, že tam ty rozdíly jsou. Nicméně ono je to všecko artefakt, což jsme dávno odpublikovali a všichni to ignorují. Takže než si budete měřit prstíky, tak vám prozradím, že je to úplně k ničemu, protože ve skutečnosti je to artefakt alometrie. S vejškou postavy se jinou rychlostí mění dílka druhého prstu a čtvrtého prstu. Takže kdybychom si vzali stejně velkého muže a stejně velkou ženu, tak ten poměr bude úplně stejný. Jo? Není to tím, že by ženy měly jiný poměr, ale ženy jsou v průměru menší než muži. Jo? Takže prostě je to všecko jako vlastně nesmysl, ale zas na druhou stranu, pakli tam ta toxoplasma se nějak takhle projevuje, tak my se můžeme ptát, proč a proč jsou teda ty nakažený větší. No, může to být kvůli tomu, co už jsme viděli, že jsou teda vyšší. Může to být kvůli tomu, že mají víc testosteronu. Jo, protože v době dospívání tak jako rychleji teda rostou. Je to taky růstový. Prostě záleží na tom, kdy se ten dotyčnej nakazí. A většina mužů se nakazila dřív ještě na tom pískovišti. Dneska je to složitější, ale většina prostě lidí se nakazí do těch, nakazila, nevím, jak je to teďkon, do těch 10 let věku. Jo, potom se taky mohli nakazit,
ale většinou to už bylo hotové všechno. No a my koukli jsme se na to, jo, tady jsou ty poměry těch prstíků, vidíte, že tam ty rozdíly byly, ale signifikantní to teda v tomhle případě bylo jenom u mužů. No a tady jsme se podívali na to, jak je to s hladinou testosteronu a ukázalo se, že opravdu nakažený muži mají víc testosteronu. Takže toxoplasma nějakým způsobem reguluje hladinu testosteronu a tím způsobem dokáže i manipulovat nejspíš s tím chováním a vedlejší projev je změna toho fenotypu, změna toho, jak ty lidi vypadají. Toxoplasma toho umí víc, umí zařídit, že se té ženě spíš budou rodit chlapečci než holčičky. Tadyhle je to ze tří gynekologických ordinací a je vidět, že ten pohlavní index u těch nakažených žen je vyšší. Ono to funguje i u myší. Když nakazíme uměle myši, tak ty, kteří jsou nakažený, tak opravdu mají těsně, když teda vrhnou mláďata v téhle době, takže brzo po nákaze, tak mají víc samečků, ale potom zase, když vrhnou hodně pozdě, tak už mají zase víc samiček. To samé platí i pro lidi. Jako jo, ty ženy, které byly nakažené nedávno, to poznáme podle hladin protilátek, tak těm se rodí holčičky, chlapečci, a ty, který dávno, tak těm se rodí holčičky. Takže mají nízké protilátky a těm se rodí zase holčičky. Jakým způsobem toto toxoplasma umí zařídit, to naznačuje tenhle ten snímek. Tady je teda holka s Downovým syndromem. S tím někdy v 50. letech Nestor české parazitologie odpublikoval strašně kontroverzní práci, ve které ukázal, že maminky dětí s Downovým syndromem tak jsou v 84% případů nakažený toxoplasmou. Zatímco tatínci a ženy, kterým se narodili normální děti, tak to bylo tak 33%, tuším. No, jak může ovlivnit toxoplasma to, že se narodí dítě s Downovým syndromem? No, jednoduše. Prostě zachrání ty embrya, které by byly potracené. Naprostá většina těch zárodků, kde je nějaká takováhle vývojová vada, tak v prvních týdnech těhotenství vlastně jsou odfiltrovaný, o to se starají různý fyziologický mechanismy, aby to včas rozpoznali, kontrolní mechanismy. No a to toxoplasma je dokáže vlastně zeslabit, tu stringenci té kontroly dokáže prostě snížit. No a mimo jiný, jednak to teda výsledkem je, že se narodí víc, je zachráněno víc těch downiků a jedna, která je zachráněno víc chlapečku, protože to jsou taky takový vlastně mrzáčci. No to. Ne, to se ví, že o ženu ten organismus bojuje a i když má nějaké poruchy, tak s velkou pravděpodobností jako mnohdy teda to dítě se donosí a dokonce je tam zařízeno, že ty poruchy nejsou tak nápadný, tak intenzivní. U toho chlapečka tak tam naopak se nemaskují ty škodlivé efekty, nechají se projevit a tím pádem je možný ty chlapečky z té populace odstranit ještě dřív, než se narodí. Takže muži mají takovou tu čestnou úlohu vlastně takového, já nevím, odpadkového koše na škodlivé mutace, protože projeví se to a jsou eliminovaný. U holčiček by to byla škoda, ty se v populaci musí zachovat. Jinak jako u mužů na začátku
těhotenství, tak je veliká převaha samčích embryí. A v průběhu času to klesne, takže když se narodí, tak už je to skoro 1:1. Když se koukneme na jednotlivé země po země kouli a koukneme se, kolik tam mají toxoplasmózy a kolik se tam rodí chlapečků, tak zjistíme, že je tam krásná korelace. Čím víc toxoplasmózy, tím míň chlapečků. Ono totiž v těch zemích, kde je hodně toxoplasmózy, tak se všichni nakazají velmi brzy. Takže už tam vidíme ten efekt, kdy to snižuje množství chlapečků. A tady vidíte, že to nejsou žádný house numera, protože tady je Jižní Korea a Čína, kde teda ten pohlavní index je skoro 2. Jo, a oni tam teda mají taky málo toxoplasmózy, ale to, za to nemůže toxoplasmóza, za to můžou ty potraty vlastně, který udělají hned na začátku, protože chtějí mít chlapečka, nikoli holčičku. Takže takhle to pak dopadne. Já bych teď připomněl tadyhle ten efekt té fatální přitažlivosti ještě znova, protože asi před 4 lety jsme zjistili, ne my, ale kolegové v Singapuru zjistili, jak ona to ta toxoplasma dělá. Ona totiž změní metylaci určitých regulačních oblastí v hypotalamu a tím zařídí, že podněty, které normálně vyvolávají strach, třeba pachtý kočky, tak začnou u těch nakažených vyvolávat i sexuální vzrušení. A to se těm myškám jako líbí, takže prostě se zdržujou v těch místech, kde teda tu kočku cejtěj. No, jsme si říkali, jestli by to náhodou nemohlo vysvětlovat ta toxoplasmóza, tadyhle ten zajímavý aspekt lidské sexuality. Proč tak často prostě se nám líbějí věci, které jako vypadají, že by se třeba líbit ani nemuseli, jo? Nějaký strach nebo takové věci. Tak jsme udělali takový velikánský dotazník zase mezi našimi pokusnými králíky. Opravdu dlouhej. Ten 96 minut je medián, jo? Takže počítejte s tím, že spíš, když si ho teď večer, až přijdete domů, uděláte, tak si na to vyhraďte ty 2 hodinky. Ono to zase jako se v mnohem inspirujete, na konci toho dotazníku se ptáme, jestli teda se nudili nebo inspirovali, tak jako dotazník je velmi oblíbený. K dnešnímu dni si ho udělalo zhruba 60 tisíc lidí, jo, což už je docela významný procento obyvatel České republiky. A co jsme zjistili, jo, takže je to tady ten dotazník lidská sexualita, takže si najděte pokusnikrálíci.cz, tam si najděte tenhle dotazník, ať brzo máme těch 60 tisíc, teď to ještě není úplně. No a dali jsme tam spoustu otázek, právě týkali 800 otázek, sexuální chování, máme tam teda těch skoro 60 tisíc odpovědí. Tady, jak jsem říkal, že je to velmi častý, tadyhle to vzrušování se nějakou sexuální dominancí nebo submisivitou, tak tady vidíte nějaký čísla na stupnici 1 až 6 měli ohodnotit, jestli je teda sexuálně vzrušuje cizí ponížení. Tak vidíte, že 21% mužů a 22% žen, tak spíš ano než ne. Jsou tam samozřejmě některý, kteří řeknou vůbec ne, ale jsou tam i tyhle vysoké hodnoty. No a vlastní ponížení, tak u mužů no nic moc, jenom 11%, ale u žen 46%. Jo, takže jako je to opravdu, není to žádný okrajový fenomén. No a co my jsme s těma datama udělali? Udělali jsme faktorovou analýzu. No a ukázalo se, že variabilitu lidského chování popisuje těch 24 faktorů nejsilnějších. A ke každému faktoru jsme se podívali, jak koreluje s toxoplasmózou.
No a ukázalo se, že teda aspoň u mužů skutečně koreluje nejvíc vlastně s masochismem. Se svazováním, vlastním i cizím teda, s homosexuálním sexem, ne s homosexualitou, ale se sexem s muži. A tady to už nevím, co je to. No. Takže, jako bychom mohli říct, ha, máme tady důvod, jako proč jako se, kde se bere masochismus. No, není to tak, jako ve skutečnosti jako masochistické chování najdeme i mezi lidma, kteří nakažený nejsou. A vysvětluje ta nákaza poměrně malý procento teda toho sexuálního chování. Ale spíš jde o to, že ta toxoplazma využila toho, že je možný přelívat silný stimuly z té oblasti, kde se registruje strach, do té oblasti, kde teda je sexuální vzrušení. Prostě to, co už před toxoplazmózou, ne, před toxoplazmóza byla první, ale co taky jako využívají třeba tvůrci filmových hororů. To, proč jako na to čumějí, proč se lidi rádi bojejí, tak zřejmě souvisí s tím, že je možný přelejvat ty hodně silné stimuly z jedné oblasti toho hypotalamu vlastně do té druhé. Tak, a teďko, abychom nemluvili jenom o toxoplazmě, takže v roce 2014 jsem získal Ig Nobelovu cenu, to znamená cenu za výzkum, který vás nejprve rozesněje a potom donutí k zamyšlení, v kategorii veřejný zdraví, a to za to, že jsem údajně prokázal, že je pro duševní zdraví nebezpečný chovat kočku. No, ono to bylo trošku jinak. Oni to teda ve skutečnosti našli lidi v tom, tadyhle v té univerzitě, kdy udělali takový data mining, že vzali všechny pacienty a koukli se, který diagnózy korelují s čím. Doufali, že tam najdou něco rozumného a našli to, že nejsilnější korelace bylo, že koho kousne kočka, tak ten bude mít do 10 let diagnostikovanou unipolární depresi. Přičemž normálně v celém tom souboru to bylo 9% lidí mělo unipolární depresi, což není zas tak málo, je to podobné jako u nás. Ale ty, který kousla kočka, tak který tam byli ošetřený kvůli tomu, že je kousla kočka, tak 5 let předtím nebo poté, tak u 24% mužů byla diagnostikovaná unipolární deprese, ale u 47% žen. Takže prostě každá druhá, která musela být ošetřená kvůli tomu, že je kousla kočka, tak jako pak měla diagnostikovaný tohleto závažný psychiatrický onemocnění. Oni odcitovali naše práce, řekli, za to teda možná může toxoplazma, protože v Praze je nějaký fléger a ten prostě tady 10 let tvrdí, že toxoplazma mění naše chování a naše duševní zdraví. Všimli si to ty lidi z toho Ig Nobelovského výboru a nabídli mi teda, že mě udělej tu cenu, tak jsem si s chutí tam pro ní přijel, protože samozřejmě tím jsem následně získal obrovské množství nových pokusných králíků, protože jsem byl v různých televizích a podobně. Tak, ale mě zajímalo, jestli mají pravdu nebo ne, takže jsem udělal na pokusných králíkcích tenhle ten dotazníček. Dal jsem tam dotazník psychologický, klasický, na depresivitu, Beckův dotazník, a ptal jsem se lidí, jaký psychický poruchy u nich byly diagnostikovaný lékařem. No, ukázalo se, že skutečně koho zraní, ať už pes nebo kočka, tak opravdu je depresivnější. Vidíte, vždycky tady je tohle nekousnutí psem, kousnutí psem, nekousnutí kočkou, kousnutí kočkou, škrábnutí kočkou
a teda neškrábnutí kočkou a škrábnutí kočkou muži, totéž tady ženy. Vidíte, že ty efekty tam opravdu jsou a opravdu byly signifikantní. Ale ve skutečnosti, když jsme udělali pořádnou analýzu, nejenom jak to udělali ty Američani, ale udělali jsme jako multivariate analýzu, tak se ukázalo, že za to nemůže kousnutí kočkou, ale škrábnutí kočkou. A že to teda se netýká jenom té unipolární deprese, ale že mnohem silnější efekty to má třeba na poruchy učení, ADHD a dokonce na nějaké potíže sexuálního života. Tohle přeskočím a tady je poenta, jako škrábnutí kočkou známe nemoc z kočičího škrábnutí, což je nemoc, kterou vyvolává Bartonella, nejčastěji z henzelí, ale ono těch druhů je víc. A zdá se, že teda jako ty její efekty jsou mnohem častější, ale trošku nenápadnější než ty, které se běžně popisují. Zdá se, že prostě zase největší průšvih je ta latentní infekce tadyhle s tou bakterií. Chytnete ji od, když vás kousne blecha, co se nasála na tom psovi nebo na té kočce, nebo když se vám do voděrek a třeba od toho škrábnutí kočičího dostane trus z těch blech, co je v srsti těch koček. Takže doporučuji nenechat se škrábat od kočky, a když už, tak musí být dobře odblešená. Koukali jsme se, jestli to teda opravdu souvisí s Bartonellou. Nebylo to úplně jednoznačné. Dneska se kloním spíš k názoru. Tady jsme vyšetřili lidi opravdu na přítomnost protilátek proti Bartonelle. Nejen jsme se jich ptali, jestli je škrábla kočka. Ukázalo se, že tam ten efekt určitě je u mužů, ale takový zvláštní. Dneska si myslím, že prostě za to může jiný druh, že nemoc kočičího škrábnutí, to, že za to může Bartonella, tak to je pověra ve skutečnosti prostě těch patogenů, který se přenášejí, je mnohem víc. To není jenom můj názor, to dneska se k tomu klonějí i lékaři, že prostě ta Bartonella je taková vlajková loď, ale ve skutečnosti těch patogenů přenášený tím kočičím škrábnutím je mnohem víc. Takže se nenechávejte škrábat. Něco dělá i borelioza, ale je to zajímavé, je to zvláštní. Zase v nějakém našem velkém dotazníku jsme se těch lidí ptali, jestli byli diagnostikovaní na toxoplasmózu a na boreliozu a koukli jsme se, jaký to má vliv na jejich duševní zdraví. V zásadě se dá říct, že toxoplasmóza má vliv na intenzitu depresí, úzkost a obsedantní chování a myšlení, ale borelie, ačkoliv si o ní myslíme, že je to horší nemoc než toxoplasma, tak co se týče duševního zdraví, toho moc nedělá. V podstatě ty, kteří nejsou nakažený zároveň toxoplasmózou, tak není rozdíl, jestli jsou nakažený, jestli měli boreliózu nebo neměli. To je tadyhle ty grafy. Jo, tam je to úplně stejný. Ale ty, kteří jsou nakažený, tak mají zase větší depresivitu a taky mírně větší tu úzkostnost. Taky ty, kteří jsou nakažený, tak když nejsou nakažený toxoplasmou, tak nemají vyšší počet diagnostikovaných duševních chorob, ale pakli jsou infikovaný tou borelií a zároveň toxoplasmou, tak mají vyšší počet nemocí. Tady vidíte, co dělá ta zatracená toxoplasmóza, jak zvyšuje pravděpodobnost kterých duševních nemocí. Já to nebudu jako číst celý, ale
V literatuře běžně se uvádí jenom schizofrenie. Začínají se objevovat i nějaké studie, které říkají, že by mohla i ta úzkostná porucha. Jinak tohle jsme odpublikovali jenom my, ta OCD, obsedantně kompulzivní porucha. O těchto věcech se ví velmi málo a o tomhle skoro nic. A v našich teda studiích se ukazuje, že je to vlastně nejsilnější. Zrovna ten autismus s tou toxoplasmózou tadyhle má nejvyšší odds ratio. Prostě pravděpodobnost, že dotyčnej bude autista, tak u těch nakažených toxoplasmózou je skoro pětkrát vyšší než u těch nenakažených. Takže úplně nejsilnější efekt je zde, ale jako jsou tam třeba tadyhle ta trojka, to je to ADHD. Jo. Tak. No a takhle uboze vypadá ta borelie. Jo, tohle vlastně slouží jako negativní kontrola. Není to, že by prostě to byl artefakt těch našich studií, protože když vezmeme borelii, o který si většina lidí myslí, že je horší, tak tam je akorát ta unipolární deprese tady nahoře. A to ještě dneska víme, že jsou to jenom ty, kteří zároveň jsou nakažený toxoplasmou. No, takže ta toxoplasma je opravdu něco hodně výjimečného. Takže závěry, toxoplasmóza má silnější a mnohem četnější vlivy na duševní zdraví, modifikuje vliv boreliózy a vliv toxoplasmózy na autismus může být, je nejspíš mnohem silnější než vliv na schizofrenii. V literatuře o té schizofrenii je víc jak stovka prací, dneska to bude jak 150, a když se udělá metastudie, tak vychází asi 2,7x vyšší pravděpodobnost, že onemocníte schizofrenií, když jste nakažený, než když nejste nakažený. Jo, takže když budete mít pocit, že slyšíte nějaký hlasy a že jste získali nějaký jako nadpřirozený schopnosti komunikovat telepatí a tak, tak zbystřete, s velkou pravděpodobností jste nezískali nadpřirozené schopnosti, ale získali jste schizofrenii, která jako postihne zhruba 1% lidí, takže každý stej. A když jste toxoplasma pozitivní, tak je to skoro 3x ještě větší riziko. Takže přeci jenom se to stane častěji, než teda získání nadpřirozených schopností. Takže dokud ještě prostě můžete rozhodovat za sebe sami, tak vyhledejte odborníky. Tak, celkové závěry. Mnohé běžné patogeny mají pravděpodobně výrazný vliv na riziko a průběh duševních onemocnění. Vliv určitých patogenů, včetně bakterií Bartonella a borelia, závisí na tom, zda je ten hostitel napaden ještě jiným patogenem, zejména toxoplasmou. To je ten lebot vlastně. No a budeme potřebovat získat víc dat, takže znova připomínám, až přijdete domů, tak mezi pokusní králíky a hned se nám tam zaregistrujte a vyplňte pár dotazníčků. Tak. Doteďka to byla legrace, tak já vám trošku nakonec zkazím náladu. Když se kouknete na tadyhle ten graf, tak v mnoha faktorech jsou opačně ovlivněný muži a ženy. I v tom chování. No a když se na to koukne psycholog, tak řekne, ale tohle znám. No, ve skutečnosti je to, že ty nakažený, jak muži, tak ženy jsou stresovaný, ale na stres reagují opačně muži a ženy, na chronický stres. Prostě muži se uzavřou do sebe a čekají, jestli chcípnou nebo se z toho nějak vylížou. Žena naopak jako se otevře a pomáhá druhým a čeká, že jí bude pomoženo.
Jo? Takže přesně všechny ty znaky psychické na tady to sedějí. Takže to vypadá, že ta latentní toxoplasmóza vlastně není nevinátko, že způsobuje dlouhodobý stres. Oni jsou proto i doklady, když si takhle pěkně zapomenete myši v chovech, místo abyste je po pokuse jako utratili, a tak je tam necháte z nějakého důvodu rok nebo rok a půl, tak ty myšky, které vypadaly jako úplně zdraví po měsíc, dva měsíce po nákaze, nerozpoznali jste podle váhy, podle ničeho ty nakažený od nenakažených, tak ty nakažený vypadají takhle. Prostě a jsou chromí, tadyhle tý chybí očíčko, mají tady takovýhle léze všelijaký v srsti. Prostě zdá se, že toxoplasma vůbec není nevinátko, i ta chronická. Tak jsme na to udělali studii, tadyhle je korelační studie, kdy jsme se koukali, jak koreluje výskyt toxoplasmózy v různých zemích s výskytem různých nemocí. Ukázalo se, že i tohle jsou třeba infarkty. Čím víc toxoplasmózy v dané zemi, tím víc infarktů, a jsou odfiltrovaný všechny možný rušivý proměny. Není to tím, že prostě tam mají horší zdravotnictví nebo něco takového. To jsme odfiltrovali statisticky. Jo, je tam krásná, silná závislost. Totéž pro tady už ty, jako ty dopravní nehody. Ve skutečnosti tam těch efektů bylo mnohem víc. Všechny tyhle ty červené řádky, tak jsou, tak tam je korelace s výskytem toxoplasmózy, pozitivní korelace s výskytem toxoplasmózy, včetně celkový nemocnosti v Evropě aspoň. Jo? Takže, a když se to spočítá, jak se ukáže, že 23% rozdílů v nemocnosti mezi zeměma vysvětluje rozdíl v prevalenci toxoplasmózy. Takže kdyby se nám podařilo eradikovat toxoplasmózu, tak ušetříme obrovské miliardy prostě ve zdravotnictví. Rozdíly v prevalenci, to jsem říkal. No, tohle vlastně jsem neříkal. Úmrtnost na 23 nemocí ze 128 studovaných tak koreluje s výskytem toxoplasmózy. Samozřejmě tyhle ty korelační studie mají nějaké nevýhody, takže jsme udělali zase na pokusných králících, jsme nechali vyplnit našim dobrovolníkům dotazník, kde bylo taky spousta otázek na zdravotní stav, a porovnali jsme zdravotní stav těch nakažených a nenakažených. Tady je vidět závěr. 28 z 29 sledovaných proměnných odrážející zdravotní stav dosahuje signifikantně horších hodnot u osob s latentní toxoplasmózou. 77 ze 134 nemocí vyskytujících se v našem souboru, aspoň u 10 osob, má signifikantně vyšší incidenci u osob s latentní toxoplasmózou. Opravdu se zdá, že toxoplasmóza je pěkný svinstvo. Tohle jsem jenom jako chtěl, abyste se na tom zamysleli. Ono to začínalo jako strašná legrace, protože jako opravdu jsme to dělali kvůli tomu, že jsem chtěl dělat nějakou zábavnou studii a neměl jsem peníze na nákup laboratorních myší. Tak jsem to udělal na studentech, byla to taky větší legrace, prostě schánět hezký studentky do pokusů. No. Takže určitě to bylo zábavnější, bavilo mě to vždycky, ale daňový poplatník by se na to koukal možná trošičku jako s nedůvěrou na ty naše studie. Jo, řekli, proč neděláme něco, co má nějaký praktický jako dopady, teď prostě tamhle ty peníze by se krásně daly dát třeba na vymýšlení nějakých nových moderních těch vzorů na ponožkách pletených nebo tak něco. A prostě inovace by to bylo tam lépe. No, možná, že by se tím pár desítek milionů jako získalo. Ale jestli teda se nám podaří snížit o pár procent výskyt toxoplasmózy, tak to bude mít dopad v řádu miliard teda.
A možná, že dokonce ne miliard korun, ale dolarů. Takže tohleto, když si něco budete chtět odníst z týhletý přednášky, kdo nemá odznáček, jakože nedával krev, tak si odneste prosím vás tohle. Myslím si, že ta toxoplasmóza se strašně podceňuje a mělo by se na její výzkum jako mnohem víc úsilí dávat. Jo? My neznáme lék na latentní toxoplasmózu. Kdo se nakazí, tak holt zůstane nakažený do konce života. Neznáme vakcínu, dokonce ani jako zvířecí vakcínu. Přitom, kdybychom měli orální vakcínu pro kočky, tak můžeme eradikovat v Evropě třeba toxoplasmózu. Jo? Protože jako opravdu, když nemá toho definitivního hostitele, tak vymizí po nějaký době. No a to je konec. Takže děkuju za pozornost. Tady si můžete jako nějaký další detaily přečíst v téhletý knížce, kde jste ještě nečetl. Tak. Ja by som sa chcel spýtať, že keďže tá toxoplazma je taká nebezpečná, že to niekde netestujú na výkon rizikových povolaní ako policajt a vojak a podobne. Testujou. Tohle to jsme teda zkoušeli, ale zatím jsme tu studii nedodělali. Každopádně výborně to koreluje s výkonem jednoho rizikového povolání, a to je prostituce. Ono se zdá, že kromě té mrkve a toho syrového masa máte ještě třetí možnost, když pakli jste si nevybrali. Zdá se, že to koreluje s nechráněným sexem taky. A jednosměrně teda jenom. Jo, žena se od muže nakazit může, muž ne. Takže to je hodně zásadní. Jako jo. Ono to není velký procento lidí se nenakazí v porovnání s tou mrkví. Jako jo. Ale nakazej se při nechráněném sexu. To znamená v době, kdy můžou otěhotnět, a kongenitální toxoplasmóza, to je to, co doktoři vám řeknou, že je to úplně nejhorší, tak to je nákaza toho jako nenarozen toho embrya vlastně od čerstvě nakažené matky. Jako když je matka nakažená před otěhotněním, aspoň půl roku, tak jí nehrozí, jakože přenese tu nákazu na plod a je to všechno v pořádku. Jo? Ale když se nakazí po otěhotnění nebo při otěhotnění, tak to může mít jako velmi jako fatální důsledky pro to dítě. Potraty z toho můžou být, když to se nakazí ta žena v prvním trimestru, tak mikrocefálie, hydrocefálie, opravdu hodně ošklivý poruchy. Jenom v 15% případů, jo? Ale ty důsledky můžou být hrozný. Když se v třetím trimestru nakazí ta žena, tak ty důsledky jsou mnohem mírnější, ale nějaký jsou taky, třeba poruchy sluchu nebo zraku taky. Ale zase ta pravděpodobnost je skoro 40%, že se nakazí to dítě. No, ale kdyby se ukázalo, nebo my už jsme si v podstatě jistí, že ta nákaza může přejít i tím nechráněným sexem, tak by to vlastně vysvětlovalo, proč asi v polovině případů, jako když je kongenitální toxoplasma, tak u té ženy vůbec se neví, jak se mohla nakazit. Nejedla neumytou mrkev, nejedla syrový maso, nic takového. No, takže ano, určitý rizikový povolání s tím spojený jsou. Já mám dotaz, který se tady toho vlastně týká. Vy jste tam ukazoval nějakou korelaci autismu a toxoplasmózy. Jedná se vlastně teda o tady tu kongenitální toxoplasmózu? Nebo ne, jakým... ne. Kongenitální toxoplasmózu prostě mezi králíkama nemáme, nebo studentama přírodecké fakulty. Jako jo, to,
To je tak strašně zanedbatelný procento. Netušíme, jakým způsobem může souviset autismus s jako autismus, který se projeví opravdu v dětském věku velmi často, jak může souviset s nákazou toxoplazmu. Ale zdá se, že souvisí. Tohle budeme potřebovat nějak jako osvětlit. Nevíme. Dobrý den, já bych na to rád rovnou navázal, protože něco podobného mě napadlo taky jako psychologa. A v podstatě, pokud vím, tak autismus se může projevit už u novorozence. Je to typicky vrozená porucha, proto mě poměrně překvapuje, že by to mohla být věc, která by byla způsobená toxoplasmózou. Současně mě to překvapuje i z toho důvodu, že pokud jsem vás poslouchal dobře, tak většina z těch věcí, co jste říkal, tak se týkala korelačních analýz. A korelace neznamená kauzalitu. Takže mě se v tom hodně špatně hledá ta souvislost. A tím pádem můj první dotaz, popravdě ze tří, se týká toho vlastně, jakým způsobem vlastně jste v těch svých studiích řešili to, že by ta toxoplasmóza měla být to, co iniciuje ten problém následný. V podstatě na to jsou asi tři možnosti, jak se tadyhle tomu dostat na kobylku. Jednak samozřejmě optimální by bylo experiment, prostě půlku studentů navočkovat a kouknout se, jestli se změní. To už studentů nemůžem. Ale u těch myší můžem. Takže vidíme, že u těch myší, které jsou nám vlastně strašně příbuzný, to velmi podobné změny vyvolává. To je první věc. Druhá věc, my můžeme udělat longitudinální studii. Prostě koukneme se, co bylo dřív a co bylo později. Takovou studii, no, my jsme udělali něco mírně, takové studie byly zatím udělané asi tři. Dvě se týkaly schizofreniků a tam se ukázalo, že skutečně ta nákaza předchází vypuknutí té schizofrenie většinou tak o dva roky. Ta jedna byla udělána na amerických námořníkách, kterým každých, tuším, 6 měsíců odebírají a zamražují vzorky séra. Takže pak se vzali ty, kteří byli vyhozený z armády kvůli tomu, že u nich vypukla schizofrenie a zjistilo se, že půl roku až 2 roky předtím se jim tam objevily tyhle protilátky. No a třetí věc, kterou jsme už udělali my, je, že jsme sledovali, jak se to mění s dobou od nákazy. Jo, že prostě když jsme zjistili, že se ty změny prohlubují s dobou od nákazy, tak to ukazuje, že teda spíš nákaza bude příčinou než důsledkem těch psychických změn. Není to neprůstřelný. Dalo by se vymyslet, jak to vysvětlit jinak, ale myslím si, že dohromady tadyhle ty důkazy celkem jasně ukazují, že aspoň některé z těch vlastností jako jsou výsledkem té nákazy. Pozor, jako mnoha není to vždycky manipulace. Já si dokonce myslím, že naprostá většina těch změn, které vidíme, není parazitální manipulace. Ale je to právě důsledek toho zhoršeného zdravotního stavu a toho chronického stresu. Jo, a ještě můžu se zeptat, mě zaujalo, že jste použili BDI, jako to jedno z těch měřítek, ty depresivity. A mě to překvapilo z toho důvodu, že BDI se měří aktuální stav depresivity, nikoli v dlouhodobá deprese. Vlastně to vůbec neměří to onemocnění, ale to, jak se člověk aktuálně cítí, tak by mě zajímalo, proč jste to BDI vlastně používali. No, my na to jdeme touhletou metodou té hrubé síly. Jako občas takhle, my jsme ho používali ve dvou variantách. V té klasické, že teda jsme ho dali tak, jak se má jako dávat, jak ho mají dávat jako ty psychiatři nebo psychologové přímo při tom vyšetření. A jednak jsme řekli tak, a teď nám řekněte, jak polovička lidí teda to měla tím klasickým způsobem, a u polovičky jsme se zeptali, jak jste se cítil v době, kdy v posledním, tuším, půl roku, kdy jste se cítil nejhůř. Jo? Ty okamžiky, někdy jsme nahoře, někdy naopak zase jsme dole. Zkuste si vzpomenout, jak byste zodpovídal na tenhle ten dotazník v okamžiku, když jste měl teda tu
jako tu špatnou tu. No a tím, že jdeme metodou hrubý síly, že tam máme opravdu ty tisíce těch probandů, tak se ty efekty projevějí. Děkuji. Poslední otázka. Jak jste řešili u všech těch dotazníků chybu měření? Protože třeba u BDI ta chyba měření je poměrně velká, navíc tam máte hned několik různých možných cutoffů BDI, tak jestli jste řešili nějak to, jak to vybrat kvůli specificitě a senzitivitě a tak? My jsme to brali jako kvantitativní znak. My jsme se nesnažili jako diskriminovat, kdo má jako diagnózu a kdo nemá. Nás zajímalo opravdu, jak moc i ty, nás zajímala ta normální populace, ne klinická populace. Ukazuje se, že ten dotazník je docela citlivý. My jsme dokonce pak dělali i, že je použitelný i na tu neklinickou populaci. A dokonce jsme pak se koukali na jednotlivé otázky. U některých těch otázek, když je vememe izolovaně, tak jsou tam ty efekty ještě mnohem vyšší. Takže zřejmě, kdyby si s tím pohrál psycholog, tak by možná dokázal udělat nějaký dotazník na základě BDI, který by vytáhl třeba ty chronické věci a ty akutní věci. Děkuju vám moc krát. Tadyhle je jeden dotaz, tak já takhle zase Já jsem se chtěl zeptat, vy jste zmiňoval vlastně na začátku, že jste nakažený a přece jenom zabýváte se tím dlouho, je to taková vaše specialita. Jestli na sobě pozorujete vlastně projevy té toxoplasmózy, že si řeknete, to dělá teďka ona, a jestli proti tomu právě chcete jít naopak, jako vyloženě vystoupit z té cestičky, kterou máte vychozenou, protože si říkáte, to dělá ta toxoplasma právě. No, spoustu věcí samozřejmě na ní svádím. Jako zejména svoje bordelářství, tak to za to já nemůžu, já jsem v podstatě strašně pořádný člověk, ale ta toxoplasma hold. Ono ve skutečnosti jsem tohleto začal studovat právě kvůli tomu, že jsem na sobě začal pozorovat věci, kterými ke mně tak nějak jako úplně nepasovaly. Určitý vzorce chování, který jsem si říkal, proč se v těchto situacích chovám takhle divně. No pak jsem teda ještě vypozoroval třeba to, že se jako nebojím v situacích, kdybych se bát měl. Jako jo, když jsme byli se studentama v Kurdistánu a nad náma prostě zrovna Kurdové se rozhodli, že zaútočí jako na to město a nad náma takhle jako lítali ty kulometný jako kulky. My jsme viděli jenom ty svítící, jo, a i těch bylo hodně, a to je tuším každá desátá, nebo tak. No a tak všichni studenti tam zalezli prostě někde, to a bylo vidět, že to docela jako zážitek pro ně. A já jsem se vůbec jako nebál. V zásadě jsem akorát si pohlídal, abych byl schovaný tak, aby ty kulky, které se odrážely od těch drátů, co tam šly přes to, abych byl pokud možno co nejvíc skrytej, ale rozhodně v té situaci, kdybych se měl bát, jsem se nebál. No, takže jsem o tom začal uvažovat, no a když jsem se pak vrátil na fakultu, tak zrovna jsme testovali novou šarži diagnostik na toxoplasmózu. A byl jsem jeden z těch doprovolníků, na kterých se tam testovalo, zjistil jsem, že jsem nakažený, tak se mi to tak nějak spojilo dohromady, řekl jsem, sakra, ale to by mohla být manipulace parazitální, dalo by se to levně studovat na našich studentech, no a tak to všecko před těma zhruba 30 lety začalo. Dobrý večer, chcem se spýtať ohľadom tej toxoplasmózy a súvislosti s pohlavím dieťaťa, že či je tá teória čisto podložená nejakými štatistickými údajmi, alebo či je známy nejaký mechanizmus, ako tá toxoplasma ovplyvňuje, že sa vyvíjajú aj tie embryá, ktoré by sa bežne možno nevyvíjali. Tohle to nevíme. Jako, je to podložený spoustou dat, ale zajímavý, v zahraničí tuhletu jednoduchou studii po nás zatím nikdo nezopakoval. Vůbec nechápu proč, protože ty samozřejmě doktoři mají plný šuplíky, dneska teda plný hard disky dat, na kterých úplně bez problému se to dá ověřit a zatím to ještě nikdo neudělal. Takže nevím proč, jako nebylo, že by někdo odpublikoval, že to tak není. Jo, ale ani to nikdo nepotvrdil, prostě ticho jako po pěšině. Přitom je to, my jsme udělali v té korelační studii,
to byl druhý nejsilnější faktor z 15, co jsme do těch analýz zadali. A to byly i takový ty hrozně důležitý jako faktory, včetně toho, kolik je v té zemi parazitů. Jo? Tak ta toxoplazma byla druhý nejsilnější. První bylo, jak moc si tam považují synů v porovnání s dcerama. To té variability vysvětlilo mnohem víc. Jo, a ještě ten mechanismus. No, nevíme, ale nejspíš jede na to přes imunitu. My víme, že toxoplazma mění imunitu a stačí, když udělá nějakou imunosupresi v té buněční imunitě, třeba lokálně, a ty efektorové mechanismy, které mají odstranit ty poškozené embrya, tak ty nezafungují, protože imunita hraje velkou roli právě při těch potratech.